Čau lidi, zdraví vás Mladý Fotr, dneska vás vítám tady před Albertem v České Lípě. Je to Albert na Borský, máme tady 3 Alberty, tenhle je na té Borské, je to ten největší Albert vedle Oby a zde se nachází nová knedlíkárna z Jablonného Podještědí, pokud se nemýlím. Já jsem hodil nějaký prostřih, ať vidíte, co tam mají. Byl jsem tam dneska, konečně jsem je našel, já jsem tam nějakou dobu trošku bloudil, nemohl jsem je najít, ale už jsem je našel, konečně ukážu vám i cestičku, ať jsem můžete taky dojít a něco jsem si tam objednal a to vám teď ukážu. Jo, já vám ukážu, jak se tam vlastně jde, protože já jsem tam trošku nemohl trefit. Tady máme takovýhle malý billboardek a teď vám ukážu, kudy se tam jde. Vyjedeš do Albertu, jsi doprava, jdeš až tamhle dozadu a západu. A teď vlastně najdete, jak se tam blížíme. To ukážu. To vlastně tamhle vzadu, vidíte se posledníčko. A všechny produkty. Jsem doma, máme to tady, dal jsem si teda knedlíky plněný uzeným jak jinak. Krásně dočasto maso s omáčkou demi-glace s červeným zelím a vidím, že to je ještě posypaný cibulkou, jestli se nemýlím. Jo, tak to voní brutálně. To úplně chci. Podívejte se na to. Fakt to vypadá luxusně. Mají tam vlastně nabídku zelí top. Mají tam vlastně nabídku buď jsou ty produkty zabalený, jestli doma ohřejete, anebo tam mají teplý pult. Tam mají každý den nějakou nabídku a měli tam dneska tyhle plněný uzeninou. Jdeme na to s omáčkou demi-glace. Balá často, já to cítím teď, jak je to hezky voní. To vypadá, opravdu tam něco vevnitř je a jsou strašně vláční úplně. No. Tak to je brutální. To je brutální chálka. Tak teď tu, že jsem si vzal jenom malou porci, tak to chci jenom ochutnat. Ještě jsem dneska hodně prasit, ale tohle za to stojí. Tohle to fakt vážně stojí, to jsme s tím zelím. Počkejte, zkusím to s tím zelím. To je dobrota. Přátelé, jsou fakt poctivý knedlíčky. No, poctivý knedlíčky, no. To si fotří pochutná. No.